Já vás tady všechny vítám u dnešní přednášky, takové online přednášky. Bude to trošku zvláštní. Já se dívám do kamery, vy se díváte do monitoru, ale věřím, že to společně nějak zvládneme a zvlášť v tom ohledu, že věřím, že tady jsou lidi, které zajímá psychoterapie. Tak nějakou tu hodinu, hodinu a půl se tomu budeme věnovat. Kdo mě neznáte, já jsem psycholog a psychoterapeut ve výcviku. Pocházím původně z Brna, kde jsem vystudoval fakultu sociálních studií, respektive psychologii na fakultě sociálních studií na Masarykově univerzitě. Když tak ve zkratce řeknu nebo se představím, tak nejdřív jsem pracoval se závislými v komunitě. Kyjově. Pak jsem přešel do Brna do jedné organizace, která se věnovala obětem domácího násilí a u toho jsem se věnoval taky své soukromé praxi a nyní v současné době už jsem jenom soukromý terapeut, když to tak řeknu. No a to, co mě přivedlo semka, bylo oslovení od Vysoké školy ekonomie a managementu, od jejich zástupců, kteří mě napsali e-mail s tím, že by mě tady rádi viděli v tomhle programu Hosté všem a dali mě tam takovou jako nabídku, že si můžu vybrat, o čem chci mluvit. Tak to pro mě bylo jako velký lákadlo, protože většinou to zadání zní trošku jinak, je nějak docela jasně daný. Tak já jsem se zamyslel, o čem bych rád promluvil takhle veřejně. A ta volba byla jasná, že bych zase trošku odhalil taje psychoterapie, protože se mně zdá, že furt je trošku jakoby za oponou toho veřejného vědění. Stále se setkám s tím, že o psychoterapii kolí různé domněnky, možná předsudky by se dalo říct, které se úplně nesetkávají s realitou. Takže to je zároveň něco, co mě baví, mluvit o terapii, o své práci, o své každodenní práci a zároveň trochu pomáhat poodhalit tu oponu a ukázat, co je teda zatím a s tím cílem, aby se toho lidi tolik nebáli. Takže já věřím, že se mě to tak nějak postupně tady během té hodiny, hodiny a půl bude dařit. A to je asi tak na úvod všechno. Ještě mám dvě informace důležitý. Já budu mluvit především o psychoterapii a budu to často zkracovat to slovo na terapii nebo na terapeuta, terapeutky. Vždycky, když řeknu terapie, terapeut, tak mám na mysli psychoterapii a psychoterapeuta, aby to bylo jasný. A zároveň někdo může mít zmatek v tom, kdo je teda psycholog, kdo je psychoterapeut, kdo je psychiatr, tak možná jenom v úplné zkratce, protože vlastně nevím, s kým vším se takhle online setkávám. Jaké je to povědomí o psychoterapii. Tak jenom v rychlosti řeknu, že psychiatr je někdo, kdo vystuduje lékařskou fakultu a je lékařem. A kromě toho, že může být i psychoterapeutem, v budoucnu po tom studiu se může stát i psychoterapeutem, tak především tou jeho doménou je farmakoterapie, tedy že předepisuje léky. Psycholog je absolvent nějaké humanitní fakulty sociálních věd, fakulty sociálních studií, z filozofické fakulty a oboru psychologie. Takže psychiatr je lékař, psycholog je magistr. A jak psychiatr, tak psycholog se ve finále můžou stát psychoterapeutem, psychoterapeutický výcvik, tedy něco, co vede pak k té roli psychoterapeuta, tak do něj může nastoupit v podstatě kdokoliv, kdo se nějak dotýká pomáhajících profesí, ale často jsou to právě psychologové a psychiatři. A psychoterapeutický výcvik je teda postgraduální vzdělávání, něco, co už nesouvisí s vysokou školou. A někdy trvá 4 roky, někdy trvá 7 let. Já jsem v 7letém výcviku v gestalt studiích a to je další důležitá informace, že vlastně celý ten dnešek jakoby bude trošku optikou té gestalt terapie, protože to je zase ta moje doména, to je to, kde já se cítím doma.
Ale možná k těm jednotlivým směrům se ještě dostaneme, jenom jsem to tak na úvod chtěl říct, že pokud se vám bude zdát, že je to takový jako zaměřený jedním směrem, nebo že to nemusí platit vždycky v terapii, což je možný, tak si vzpomeňte na to, že je to hodně tím, že o tom mluvím já, jako gestalt terapeut do výcviku. Tak. 6 minut, 5 minut jsem už ztratil tímto úvodem, tak se posuňme dál. Já jsem si pro vás připravil na úvod takový naladění. Takový trošku, protože nevím ze všech, ze kterých stran jste přijeli, jestli jste byli celý den doma, nebo jste byli v práci, měli jste hektický den. Takže jsem si říkal, že ten den, který jste doposud měli, trošku oddělím takovým úvodním naladěním. Tak, na to úvodní naladění si najděte nějaké klidné, pohodlné místo. Nejlépe, aby vás nikdo nerušil. Nejlépe, aby tam bylo ticho, abyste tam byli sami, pokud je to možné. A zkuste si najít, no to udělám tak trošku s váma, zkuste si najít nějakou příjemnou, pohodlnou polohu a zavřít si oči. Ještě můžete věnovat chvilku tomu, jestli nějaká část vašeho těla se nechce ještě zavrtět nebo nějak uvolnit. A zkuste zapomenout na to, co je kolem vás a naladit se na sebe. Tak jako trošku zpovzdálí, můžete slyšet ten můj hlas, nechat se jim vést. Všímat si především toho, co je ve vás, co je uvnitř vás. Tak. Já vás provedu takovou imaginací. Zkuste si představit situaci, kdy začínáte pocitovat nějaký psychický potíže. Není to zrovna příjemná imaginace takhle ze začátku. Ale zkuste, něco se vám možná vybaví, co už jste zažili, nebo si představíte něco, co jste nezažili. Ale je to období života, kdy se psychicky necítíte dobře. Možná víte, z čeho to plyne, možná nevíte, to vůbec nevadí. Říkám to proto, že jste zrovna ve fázi, kdy zvažujete, že byste vyhledali psychologa, nebo psychoterapeuta, odbornou pomoc, která by vám pomohla. Když nad tím tak přemýšlíte, jestli byste teda šli do té terapie nebo ne, tak se vám nejspíš v hlavě honí nějaký pro a proti. Nechte teďka chvilku ta pro a proti si jen tak vířit hlavu. Uvědomujete si nejspíš nějaké benefity, které by pro vás terapie mohla mít. Ale uvědomujete si taky nějaké překážky, které vám brání v tom najít terapeuta a jít do terapie. Zkuste se teď zaměřit na ty překážky, ty zábrany. Může jich být víc. Může vás napadnout, že jedna překážka, která vám brání v tom vyhledat terapeuta, terapeutku, je ta nejsilnější. Ať už vás napadá jedna překážka, nebo víc, je to v pořádku. Nechte si tak teďka ve vědomí nějakou z těch překážek, možná jich víc, a pomalu se začněte to svou pozorností vracet do té místnosti, kde zrovna jste. Už to není jenom hlas z dálky, který k vám promlouvá, už si znova uvědomíte, že jste před monitorem,
že se díváte na takovou neobvyklou přednášku, že se stáváte její součástí taky. A otevřete oči, můžete se trošku možná jako protřepat, můžete vstát ze židle a trošku se možná rozhýbat, pokud chcete, ale pak se vrhte do židle, nebo do křesla, nebo do postele, pokud tam zrovna jste. A ještě si tak držte ty překážky, které se vám vybavily. A budete teďka porovnávat s tím, co já vám představím. Já vám představím výsledek takového mýho vlastního průzkumu. Já mám to štěstí, že mám na Instagramu docela velký obecenstvo, velký publikum, velkou základnu lidí. V souvislosti s tím, že i natáčím taky osvětový edukativní videa na YouTube, tak jsem to propojil. A už je to možná víc než rok, už to bylo možná 2 roky, jsem položil těm lidem, kteří mě sledují na Instagramu, jsem položil otázku, kdybyste měli do terapie, co budete vnímat jako největší překážku pro toto udělat? Teda něco, co vy jste si teďka zkoušeli v té imaginaci. A překvapilo mě, že se mně sešlo zhruba nebo víc než 2000 odpovědí. Jo. To někdy je, kdyby se to dalo použít do nějakého psychologického výzkumu, tak to už je docela slušný vzorek lidí. Což tohle nebyl ten příklad, to byl můj osobní průzkum. A bylo to dost práce to všechno projít, ale mně to dávalo smysl to projít. A hlavně si myslím, že vyšly výborné výsledky, že to fakt něco vypovídá. Já vám ty výsledky teďka představím. Berte to tak, že je to tak zhruba, jak to půjde po sobě, že je to tak zhruba podle toho, v jaké to bylo četnosti, ale nedělal jsem si až tak podrobné statistiky. Takže to berte spíš tak, že je to seznam těch věcí, které lidé vnímají jako překážku pro to vůbec, aby do té terapie se dostali. Ještě to možná objasním, já začínám tímto, protože pokud se o těch překážkách nebudeme bavit, tak celý kouzlo psychoterapie je vlastně k ničemu. Tak ho nikdo nezužitkuje, jo? Nikdo se k němu nedostane. Takže mě dává velký smysl začít právě těma překážkami. Tak. To, co lidé vnímali, nebo ty lidé, co mě odpověděli, jako jednu z největších překážek, bylo, že budou odsouzeni, nebo nějak hodnoceni, nebo nějak kritizováni ze strany toho psychologa nebo psycholožky, nebo já budu zjednodušovat jako terapeuta. U to a zároveň je jednoduchý říct, že s největší pravděpodobností se to nestane, respektive celá ta práce, celá ta terapeutická práce stojí na tom, že všechno, co tam člověk přinese, tak je přijímáno. A je na to nějak hleděno nezaujatě, s nehodnotícím postojem. Ale je pravda, že někdo, kdo má v sobě zakořeněný, že bude odsouzen, tak je to pro něj velmi těžký tomu uvěřit. Jo. A tak já vždycky akorát tomuhle říkám, hele, já jsem si, když je to třeba v tom případě, že by šli ke mně, já jsem si jistý, že udělám všechno pro to, abys ten pocit, že budeš odsouzen nebo hodnocen, neměl. Ale stejně to vlastně nejdřív musíš zažít. Takže tohle je překážka, která se tam objevuje. Mně přijde, že je vlastně velmi mimo realitu, ale to člověk pozná až ve chvíli, kdy do té reality toho sezení psychoterapeutického se usadí. Nebudu se zdržovat, půjdeme dál. Další věc, velká překážka, neporozumění, nepochopení ze strany terapeuta. K tomu může dojít. Je to přece jenom nějaký omezený čas, který tam ty dva lidi sedí. Je těžký zhrnout někdy ten životní příběh do nějakých smysluplných hvězd, do nějak to dobře sformulovat. To je samozřejmě těžký a někdy k nepochopení a neporozumění dochází, stejně jako dochází i v tom běžném životě, i v běžných vztazích, ale pro mě to není žádná tragédie. Proč se nemůžeme v té chvíli zastavit a říct si, tak teď se vůbec nechápeme. Nebo ten klient to může říct, já mám pocit, že se vůbec nechápeme. No, OK, tak pojďme začít nějak znova, asi jsme se minuli. Takže v
vlastně pro někoho, kdo ten proces nezná, chápu, že to může být překážka, ale zároveň to je překážka, která se dá odstranit, respektive na tom odstranění pracovat. Pojďme to zkusit jinak, aby k tomu nedorozumění nedošlo. Další důležitá věc. Lidé, kteří stojí před tím, aby se vydali do terapie, často uvažují nad svým problémem, nad svými potížemi tak, že jsou to malichernosti nebo banálnosti. To vůbec ne. Všechno, co člověka trápí, je závažný. Neexistuje problém, který by nebyl závažný. Pokud ten problém je takový, že člověka fakt omezuje, trápí, limituje ho, člověk nad ním přemýšlí, neví, co s ním, tak to přece není banalita. Je všechno, co nějak nám ten kazí tu spokojenost toho života, není banalita. A nedá se porovnávat, jiný problémy mají lidi v Americe a v Africe, jiný problémy mají lidi v dospívání a lidi dospělí a důchodci. A proto prosím všechny, kteří nad tím takto uvažují, vykašleme se na nějaké hodnocení nebo srovnávání. Protože ta závažnost je v tom, že mě to nějakým způsobem zatěžuje můj život. V té chvíli to nemůže být banalita. A já nad tím vůbec nepřemýšlím, jakože tady ten klient přichází s tímto problémem, tady ten s tímto, které je horší. To je úplně mimo. Subjektivně je hrozný ten problém pro oba. Tak to řešíme. Tak. Důležitá věc, překážkou může být, že je velmi těžké se otevřít, velmi těžké popsat, o co jde, velmi těžké pojmenovat, co mě teda trápí. Můžu cítit velký stud před tím se otevřít, můžu mít strach nebo se stydět už dopředu, protože možná se rozpláču, což je úplně normální na terapii. A tohle všechno já velmi beru, že to jsou nějaké překážky, ale zároveň je důležité říct, že nikdo po nikom nechce na té terapii, aby v prvních 10 minutách odvykládal to, o co tam jde. To je všechno velmi postupný, pomalý proces. Je na to čas. Klient získává důvěru, jde se velmi pomalým tempem, pokud to ten klient potřebuje. Takže pokud se nestihne ten klient otevřít na prvních 2-3 sezeních, nebo zažívá velký stud a nejde mu to, tak nevadí, tak počkáme. Uděláme to tak, abychom pomohli tomu, aby se ten stud odboural. A k tomu se vlastně dostaneme dál, takže už to teď nebudu rozmazávat. Nejen hodnocení a odsouzení ze strany terapeuta, ale taky hodnocení a odsouzení ze strany okolí, to je bohužel furt problém. A mě to občas hrozně naštve, že člověk sbírá energii, sbírá sílu na to, aby se teda rozhoupal, překonal ten stud, překonal ty překážky, o kterých se bavíme. Dostal se do té terapie, tam zjistil, že mu to pomáhá, pak se s tím někomu svěří a ten člověk řekne, že nevěděl, že je teda blázen. Proč teda chodí, jako co to s ním je, jako je vyšinutý, že chodí k psychologu. Tak to je věc, která mě neskutečně naštve. Protože ten člověk není blázen, ten člověk není slaboch, ten člověk, který vyhledá odbornou pomoc, je neskutečně silný a statečný a je to pro mě hrdina. Nebo hrdinka, protože všechny tady ty překážky, o kterých se bavíme, tak se rozhodl překonat a udělat krok, který třeba mnoho dalších lidí neudělá. Takže mě to hrozně mrzí a štve, že to hodnocení a odsouzení tam někdy může přijít, ale já vždycky říkám, nikdo vás nenutí o tom mluvit. Lze to zařídit tak, že se vlastně nikdo nedozví, že ten člověk chodí do terapie. A věřím, a znám to i ze své zkušenosti, že u mnoha lidí, který zrovna vy máte třeba ve svém okolí, tak třeba už 3 roky chodí na terapie, vy o tom vůbec nevíte. Takže i když tohle hrozí, tak furt se to dá zařídit tak, že se tahle překážka limituje tím, že člověk si to nechá pro sebe. To se taky může stát, že terapeut, psycholog nebude umět poradit nebo nebude žádný řešení, ale
Ono je to trošku viděno tím pohledem někoho, kdo tu terapii úplně nezná, jo? Protože tam ještě nebyl, to dává smysl. Ale jak se dozvíte, tak to není, dneska v těch nadcházejících minutách se dozvíte, tak to není o tom, že by se mělo vždycky najít nějaké řešení, nebo že by tam měla přijít nějaká rada. Teď procesy terapeutické jsou často úplně o něčem jiném. Ale i tak se může stát, že fakt jako někdy je potřeba najít nějaké řešení a to řešení nebude dostupné. I to se může stát. Někdy to možná je i tím, že ten terapeut nemá třeba takový odborný znalosti zrovna v té části nebo v té oblasti, se kterou ten klient přichází. Není problém najít nějakého jiného odborníka. A nebo jsou situace, které opravdu nemají žádné řešení. Ale to neznamená, že ta terapie nemůže být účinná, že nemůže přinést úlevu. Ale o tom dál. Tak, to se může stát. Naštěstí neexistuje jenom jeden terapeut na celou republiku nebo na celé město. Může se stát, že si ty dva lidi prostě nesednou. Že ten terapeut se bude chovat jinak, než jsem čekal, protože jsem ve filmu nebo v seriálu třeba viděl nějakého terapeuta a říkal jsem si, tohle bych potřeboval. Ale to bude úplně jiná osobnost, to bude jiný člověk. Takže to se může stát. Já vždycky říkám, že tady tyhle jako antipatie nebo nějaký nedobrý pocity z toho člověka nebo z toho sezení je vždycky dobrý přinést na to sezení, protože možná je to způsobený něčím, co se dá změnit. Například, že ten člověk hodně gestikuluje nebo sedí moc blízko nebo používá třeba nějaký druh přirovnání, který nesedne tomu člověku. Na tom se dá pracovat. Ale pokud se oba shodnou na tom, že to je nějaká antipatie nebo nesoulad, že se minuli a nedá se na tom pracovat, není to jediný terapeut nebo terapeutka. Vždycky se dá hledat dál. A pro mě to tím pádem taky vlastně není až taková překážka. Jako překážka se to může jevit, ale dá se s tím pracovat. Tohle by byl problém, kdyby psycholog, terapeut nedodržel mlčenlivost. Neříkám, že se to někdy nemůže stát. Všichni děláme chyby. Někdy člověk jako ani neví, že se té chyby dopouští a najednou si to uvědomí už je pozdě. Nicméně terapie a důvěra na terapii a bezpečí terapie stojí na tom, že tam funguje mlčenlivost. A mluvím teď o té hlavní části terapie, ale pak jsou určitý specifický případy, kdy ta terapie nebo to psychologické poradenství nebo psychologická diagnostika slouží třeba k nějakým účelu pro soud, pro školu, tak tam se už dopředu pracuje s tím, že ta mlčenlivost tam nebude dodržena v tom celém měřítku, protože nějaké informace prostě půjdou do té zprávy nebo do nějakého sdělení, nebo se pak přizve rodina k tomu dítěti a bude se mluvit o tom. Ale vždycky se tam mluví o tom, jaká část je, na jakou část se vztahuje mlčenlivost a na jakou ne. Tak, pojďme dál. Teď jsem dlouho mluvil, pro mě je to velmi nepřirozený, protože já jsem hodně zvyklý mít dialog a vést to způsobem, že i když je to tady, já mám před sebou vlastně aulu tady, jo, ale která je prázdná. A takže já vždycky jako tak sleduju, jak to publikum reaguje, jo? Jestli už ta pozornost odchází, jestli někdo se tak jako neposedně natahuje krk a chtěl by něco říct. Nevidím tady nikoho k vám domů, taky nevidím. Takže to je touhle formou, já to budu muset nějak přežít. Nicméně, teď jsem dlouho mluvil, teď to trošku zase změníme, ten rytmus. A s obrázkem, který tam vidíte, nějaké terapeutické pracovny, takhle si to třeba můžete představit a můžete si to představit i jinak, se vrhneme o kousek dál a uděláme si další krátkou imaginaci. Tak. Vy už to znáte, před pár minut najděte si zase nějakou pohodlnou polohu. A pokyny jsou na začátek úplně stejný. Zkuste, abyste měli klid, aby vás nikdo nerušil. Zavřete oči. Můžete se chvilku naladit na svůj dech.
sledovat svůj dech, nádech, výdech. Zase ten můj hlas můžete slyšet už tak jenom z dálky. Zaměřte se na sebe, ponořte se do své fantazie. Jsme teda ve fázi, nebo jste ve fázi, kdy jste všechny pomyslné překážky překonali, kontaktovali jste terapeuta, částečně jste nervózní, částečně se těšíte, že konečně se s tím začne něco dít, s tím vaším nepříjemným stavem. Už nadešel termín toho sezení. Vy se pomalu vydáváte na místo terapeutické pracovny. Můžete si představit, jakou chcete cestu. Možná jdete někam do rodinného domu. Možná jdete někam do většího činžovního domu, kde je víc kanceláří. Nechám to na vás. Pomalu zazvoníte. Poprvé se podíváte terapeutovi nebo terapeutce do očí. Potřesete si ruku. Ještě chvilku počkáte v čekárně. Můžete všímat. Můžete si všímat, co všechno se vám honí hlavu. Co se vám děje v těle. Pak už začíná sezení. Můžete si na tom sezení představit, co chcete. Jak asi začne. Jak se bude vyvíjet. A zkuste si teďka položit otázku sami sobě. Co je to nejdůležitější? Co by se mělo na vašem prvním sezení na terapii stát? Co tam nesmí chybět na tom prvním sezení. Nechte si tohle otázku tak na sebe účinkovat. Co nejdůležitějšího se musí stát. Možná vás napadne jedna odpověď, možná víc. Nechte si to tak ve svém vědomí. A pomalu se vracejte zase zpátky pozorností do vaší místnosti. K obrazovce můžete otevřít oči. Můžete se zase trošku prodýchat, protřepat, proskočit. Ale mějte trošku na paměti, mějte ve vědomí, co je ta věc, která se vám zdala jako ta nejdůležitější, která se musí stát. A opět to propojím s mým vlastním průzkumem, který jsem znova dělal přes Instagram a měl sloužit pro účely edukativního videa na mém kanále. A to možná, co jsem ještě neřekl, co je důležité říct, že jak jsem tam měl předtím ten seznam těch překážek, které vás mohly napadat, tak jste si to mohli porovnat, jo? Jestli to, co vás napadlo při té imaginaci, bylo něco, co jste našli v tom seznamu, nebo jestli to bylo ještě něco jiného, tak teďka to bude to stejné. Já budu pomalu procházet ty nejčastější odpovědi, které jsem dostal a vy ty odpovědi můžete porovnávat s tím, co vás napadlo. A znova se sešlo velké množství, zase to byly třeba jo, ty 2000, já jsem to tak odhadem počítal, to je obrovský vzorek pro mě. A tady to bylo zajímavé, protože polovina odpovědí, zhruba, polovina odpovědí byla stejná.
Téměř polovina lidí odpověděla tím stejným způsobem, což je pozoruhodný a myslím, že to sedí, že tam trefili něco, co je velmi důležitý, a to, že ta nejdůležitější věc, která se má stát na prvním sezení, je důvěra. To je jakoby, bez ní to nejde, o to první sezení, a já s tím úplně souhlasím. A zároveň je to něco, co se nedá jako naplánovat, jo? Co se nedá říct, tak a teď jdem pracovat na důvěře. To je něco, co vzniká spíš nějakým zážitkem, většinou spíš neverbálně, většinou je to něco hodně pocitového, prožitkového a buď to se to stane, anebo ten přirozený proces navazování důvěry je něčím narušený. A myslím si, že je to opravdu něco, co by měl mít na paměti jak ten terapeut, tak ten klient a mít to tak jako tam někde v pozadí a položit, občas od času si tu otázku položit. Mám tady důvěru k tomu člověku a pokud ne, tak kde je problém? I druhá nejčastější věc, která se tam objevovala, tak byla spíš vlastně prožitková, zážitková, ne něco, co se dá zařídit nějakou větou nebo nějakou přednáškou, jak tady, jo. Nejde to tak, že si ten terapeut sedne a tak, teďka vám zařídím důvěru a teďka vám zařídím, že pro vás budu sympatický. To nejde. To nejde. Dají se takhle udělat jiné věci, například řekněte mi svoje jméno a řekněte mi věk a odkud přicházíte. To se dá naplánovat, ale sympatie a důvěru nenaplánujete. Ale zároveň já věřím tomu, co mě vyšlo v tom průzkumu, že to jsou klíčové věci, že to jsou věci, které v tom celém vzorku se objevovaly nejčastěji. A můžu mluvit o sympatích, ale objevovaly se tam podobné formulace, například, že tam přeskočí nějaká jiskra, jo? Že si prostě ty lidi budou sedět, jo? Že tam bude taky trošku jako uvolněnost a možná trošku jak to říct, odlehčení, jo? Něco takový. Naprosto souhlasím. A vlastně až na třetím místě v té četnosti se ukázalo něco, co už může být jako opravdu něco, co ten terapeut může zařídit vědomně, jo? Co může být, co zařizuje nějakýma konkrétníma verbálníma a neverbálníma, dejme tomu, technikama. Jo? Dá se to tak říct. A nebo že si je vědom toho, jo, tak teďka budu přijímat, teďka se budu snažit fakt porozumět, jo, budu se doptávat, teďka udělám nějaký empatický gesto, teďka vyjádřím zájem. Jo. Tohle už je víc vlastně něco, co má ten terapeut v ruku. A teda do té kategorie na třetím místě se dostalo pochopení, porozumění, empatie, zájem, přijetí, tady tyhle věci. A naprosto s tím souhlasím. To taky musí na prvním sezení být. Jinak by se asi nedalo pracovat dál. No ale to, co pro mě bylo zajímavé, je, že až na čtvrtém místě, nebo takhle, já jsem to věděl, jo, já bych to taky dal až někde jako na těch dalších řádcích, ale překvapilo mě, že to tak vlastně cítili i ty lidé. Ta směska lidí, co mě sleduje, kteří třeba nikdy u terapeuta nebyli, někteří asi byli, ale že to takhle vlastně přirozeně vyplynulo, aniž bych já do toho nějak zasahoval. Jo. Ale velmi se za to stavím, jak to tady vlastně vyplynulo. Takže až na čtvrtém místě, na tom prvním sezení, patří, že je potřeba popsat ten problém, jo? Dobře ho popsat, dobře ho ohraničit, že je potřeba stanovit si cíl, že je potřeba vytyčit postup, jak se k němu dostaneme, že je potřeba vlastně se zaměřit taky na fakta, získat nějakou anamnézu, získat důležitý údaj z toho života a taky povědět ten příběh. A tady je to hrozně zajímavé, jo? Protože jak je vidět, tak na první nebo v té první řadě lidi napadalo, že to důležitý je spíš nějaký zážitek na tom prvním sezení. Ale jak ten zážitek té důvěry, té sympatie, té empatie vlastně získám? No asi ne tak, že tam budu mlčet. Já to můžu získat leda tak, že půjdu do nějaké interakce, do nějakého kontaktu, že si začneme o něčem povídat. Jo? A tady vlastně je to ten první magický moment pro mě. To první kouzlo terapie, že já tam jdu pro zážitek, nebo hlavně tam jdu pro zážitek, ale vlastně musím začít nějak mluvit. Jo. Takže
Nebo ještě to jinak řeknu. Někteří lidi neví o tom, že tam jdou pro zážitek. Jo. Si myslí, že tam jdou pro radu nebo pro nějaké řešení. Ale brzy poznají, že tam jdou pro zážitek. No, ale to trošku předbíhám. Berme to jako nějaký můj průzkum, berme to jako zajímavý data, které z toho vzešly a z těch dat zešlo, že si tam jdou lidi hlavně pro zážitek. A abych si navázal zpátky na tu svoji linku. Ale ten zážitek nezískám tím, že tam budu sedět a koukat se na něj. Takže ono je to tak zvláštně propojený, jak ying a yang, jo? Nebo jak den a noc, jo? Že vlastně jedno nejde bez druhého. Já potřebuju začít mluvit, abych získal nějaký zážitek. A buď to můžu začít mluvit o tom, jak se mám, nebo jaký jsem viděl film, ale když už jsem u toho terapeuta, tak ono to stejně sklouzne k tomu, že začnu mluvit o tom, co mě trápí. Takže tyhle dvě věci se tak jako krásně prolínají a jedna bez druhé tam nejde vlastně. Takže je trošku iluzí to řadit do nějaké posloupnosti, do nějakého pořadí. Dá se to, jak vidíte, jde to vzít z nějakých dát, ale když bych vlastně mluvil úplně za sebe, tak bych to trošku dal bokem a vzal bych to jako celek. Obojí se musí stát. Musím popsat problém, ale zároveň jde o to, abych získal důvěru, zjistil, jestli jsme si sympatiční navzájem a taky dostal nějaký přijetí, zájem, empatii, porozumění. Tak snad je to srozumitelný, tady tenhle zvláštní propletenec, ale já se u toho zastavuju proto, protože to je trošku už předesílám, co je gro téhle přednášky, že kdo si myslí, že jde do terapie proto, aby od toho terapeuta slyšel nějaké řešení, tak záhy zjistí, že tomu tak úplně není. Dokončím to rychle. Samozřejmě na první sezení patří taky technické náležitosti, domluvit se na termínech, jak bude platba, jestli je to placený přes pojišťovnu nebo ne, nějaký pravidla toho sezení, jak se omlouvat, jak nahrazovat, když tak sezení a tak. Jo, tak to jenom pro úplnost dodám a na to ty lidi, kteří mě na to odpovídali, taky nezapomněli, i tohle tam patří, ale jak vidíte, je to trošku někde v pozadí, jo? Ale patří to tam. A to je zase na tom terapeutovi, aby na to nezapomněl. Tak, to je jenom takovej vhled trošku. Tady jsem trošku předběhl tím, co jsem říkal, tento slide. Ale vlastně, když si vezmeme tady ten výkřik můj, jo, nebo tady tohle moje sdělení, že psychoterapie je o zážitku nebo o prožitku, já k tomu přidám i jako trošku konkrétní doplnění. Jeden z těch zážitků, o který tam jde, tak je zážitek důvěrného a bezpečného vztahu, pro který je důležitý už to první sezení. Proto jsem se u něho tak zastavil a ještě se k němu vrátím, k tomu prvnímu sezení dokonce. Ale tady ty slova jako důvěra a bezpečí jsou klíčovým zážitkem v celém průběhu terapie. A řeknu k tomu víc. Než k tomu řeknu víc, tak jsem si říkal, kdo ví, co tam bude za lidi, jo? Tak mě to chybí se tady kouknout na to věkové rozložení, na to, jak se tváříte, na to, co mluvím. Jo. Jestli je to úplně nepochopený, o čem mluvím, nebo jestli jako radostně kýváte hlavou. Tak jsem si říkal, mám tam zařadit i definici. Tak takový jako až pro mě úsměvný. Jo. Nemůže být přece přednáška o nějakém tématu, aniž by tam byla definice. No tak nakonec jsem ji tam dal a vybral jsem definici psychoterapie, která mě obzvlášť sedí, protože jich víc, ale tahle definice, že psychoterapie je léčebná činnost, při níž psychoterapeut využívá své osobnosti a svých dovedností k tomu, aby u klienta došlo k žádoucí změně, směrem k uspokojivějšímu prožívání, chování ve vztazích a sociálnímu začlenění. Tak, klidně si to přečtěte víckrát, protože myslím, že tam je důležitý každý slovo. Především, že je to léčebná činnost, že psychoterapeut ne, že by dělal nějakou tabulkovou léčbu, ale že využívá své osobnosti a během toho terapeutického výcviku
pracuje taky na své osobnosti, ne na těch vědomostech, na těch dovednostech, ale prochází sám terapii tak, aby tou svou osobností tam nenapáchal škodu na té terapii. Takže to je ta osobnost, ale zároveň si trénuje i dovednosti. Žádoucí změna. Jo? Není to úplně řešení nebo rada, jak někdo si možná může myslet, je to žádoucí změna směrem uspokojivému prožívání, chování ve vztazích a sociálnímu začlenění. A zase se můžete kouknout, že tam tedy v této definici není třeba nic, jako že se člověk zbaví nějakého příznaku. Jo? Nebo že se vrátí všechno to, co bylo dřív. Protože ono to často je nereálný. Je někdy už nemožný se zbavit nějakého příznaku úplně na nulu. Je někdy nemožný zajistit, aby se všechno vrátilo do starých kolejí. Takže tahle definice je v tomhle, myslím, výborná. Že je někdy dobrý pracovat na tom, přijmout, co teďka je, a spíš najít tu formu, která pro mě bude uspokojivá, která nějak mě pomůže adaptovat se na ty nové podmínky a díky které se dokážu zase začlenit a normálně fungovat. Tak já si tady, abyste věděli, tak já tady vlastně vidím ten chat, jo, na YouTube, co je pod tím, a už jsem si tady přečetl, že někdo radostně kývá. Tak vidíte, to je docela dobrá zpětná vazba, kdybyste mě chtěli dát nějakou zpětnou vazbu, tak už můžete tady, protože já to tady vidím. Ne, že bych se na to díval pořád, ale vidím to tady. Pojďme dál. Už jsem popsal, jak terapeut využívá své osobnosti, a trošku řeknu i, co se skrývá za těmi dovednostmi. Je to dovednost vedení rozhovoru, široce řečeno, ale tak u toho teď zůstaneme. Je to dovednost vytvoření a udržování podpůrného vztahu, bezpečí, důvěra, ty důležité věci. Takže ono vytvořit bezpečný, důvěrný a podpůrný vztah není jen tak. Jo? To člověk taky vlastně nějaká dovednost. A až na třetím místě tady v tomhle výčtu je, že jde taky o používání technik, jo, nebo nějakých metod. To, co si člověk možná představí v první řadě, tak on na mě něco zkusí. Jo. On mě řekne, že si mám zavřít oči a tohle spojit s tímto, anebo si postavíme židle proti sobě a já chvilku budu přesedat jedné židle na druhou. Nebo si představím moji rodinu jako kameny v písku, jo, to všechno jsou techniky. Ale je to jenom jedna část té práce. Co je důležité říct o psychoterapii je, že na jednu stranu se opírá o vědu a je velmi snaží se být systematická, ale na druhé straně jde tam o tu osobnost a je to taky nějaký individuální umění a talent. A je to někdy o tom skloubení, jo, toho, kdy je tam člověk osobitý a fakt přináší něco za sebe, a když se opírá o teorii a o nějaký vědecký poznatek. Jo. Je tam, za mě je tam potřeba obojí. Ale je to někdy takový vyvažování, balancování a možná to sami, kdo to znáte, tak poznáte, jestli ten člověk je tam víc jako za sebe, s tím svým osobním uměním a s tou svojí osobitostí, anebo jestli se v té chvíli opírá o teorii. Tak. A když já jsem na začátku mluvil o tom gestaltu, o svým terapeutickým přístupu, který je v Česku a na Slovensku a vůbec ve střední Evropě poměrně rozšířený, na rozdíl od jiných částí světa, tak je to jeden z psychoterapeutických přístupů, který se za těch 130, možná víc od roku 130 let psychoterapie rozvinul. A jestliže v České republice tak jako velmi podpořeně a jako tak jako stabilně funguje třeba mezi 10 a 20 různými psychoterapeutickými přístupy, teď nevím, jestli jsem to řekl dobře, prostě je tu 10 až 20 takových jako škol psychoterapeutických, které preferují určitý psychoterapeutický přístup. Říká se tomu taky někdy psychoterapeutická škola nebo směr nebo modalita.
Tak jestliže v Česku jich máme něco mezi 10 a 20, pokud se nemýlím, tak celosvětově, když se to někdo vždycky pokusí nějak jako zmapovat, tak je jich 150 až 500. Ty různé publikace nebo výzkumy uvádí tak rozdílné čísla, že tady je to číslo 150 až 500. Tak. To je někdy dost zmatek, ale tady ty psychoterapeutické přístupy mají velkou část společnou a pak se liší třeba v preferencích jednotlivých technik, což se pokusím ukázat tady na dalším slajdu a vlastně kategorizovat ty faktory, které se podílejí na té žádoucí změně, tak se pokusím kategorizovat, nebo já ne, já jsem si to jenom vzal z publikace, ale já to přednesu do takových čtyř kategorií. Všechny ty psychoterapeutické školy, ty přístupy, mají nějaký, vlastně se v něčem překrývají. Překrývají se v tom, že na jedno z prvních míst kladou vztah, terapeutický vztah s tím, s tou důvěrou a bezpečím. A kromě toho se tam řadí další společné terapeutické faktory, které by měly být společné, jak už to vyplývá z toho názvu. Mezi ně se řadí, mezi tyto společné terapeutické faktory. Empatie, vstřícnost, přijetí, povzbuzování, podpora, vhled, uvědomění, možnost exprese a ventilace, katarze a mohli bychom pokračovat dál. Takže z toho vyplývá, že vztah a další společné terapeutické faktory by měly být společné pro všechny ty přístupy. V čem se liší ty přístupy, jsou konkrétní použité techniky. Těch je taky velká škála, to bychom mohli dlouho zabíhat do detailů, ale snad jsem naznačil, co jde. Další věc, co se podílí na tom, jestli terapie bude úspěšná, jsou proměny na straně klienta, protože je velký rozdíl v tom, jestli tam člověk jde motivovaný a angažovaný a hodně si to jako bere, co tam dostává, hodně do toho jde, tím pádem si víc odnáší, jak je to se vším. A nebo jestli si drží odstup, jestli tam, což někdy bývá, že jde do terapie z donucení a to tím pádem nemůže úplně dopadnout dobře. Svoji roli hraje taky placebo, že když ten člověk jde s tím, že mu to pomůže, tak mu to začne pomáhat. To jsou velmi zajímavé výzkumy, neohledně placebo efektu, ale to bychom odbočovali. Takže někdy ten terapeut nestihne ani začít pracovat a už se tam děje něco důležitého, protože jsou určitý proměny na straně klienta. No a pak další kategorie jsou mimoterapeutické faktory. Je taková zajímavá kategorie, to nemá pod kontrolou moc ani terapeut, ani klient. To jsou prostě věci, které nás jakoby přesahují a stanou se. Myslím, že takovým jako velkým dobrým příkladem ze současnosti je pandemie. Jo, to je mimoterapeutický faktor, který někomu mohl přitížit a tím pádem pokazit tu terapii, nebo pokazit, zatížit, jo, nebo zkomplikovat. A znám zase případy, kterým ta pandemie samotná ne, tak dejme, zužme to, zkonkrétněme to na lockdown třeba. Jo. Mimoterapeutický faktor, celostátní lockdown. Tak jsou situace a znám je ze své práce, ze své praxe, že lockdown pomohl. Že třeba pro někoho, kdo se v práci nemohl zastavit, kdo zažíval velký stres v práci, tak ten lockdown vlastně zařídil takovou jako úlevu a odstup. A ve finále třeba z toho lockdownu vyšel s tím, že už se do práce nevrátí a najde si jinou práci. Tak to je mimoterapeutický faktor, který já jsem fakt nemohl ani moc ovlivnit, jo. Jestli bude vyhlášený lockdown nebo ne. Ale nebudu do toho zabíhat. Prostě si to představme jako skupinu věcí, které se dějou mimo to sezení, nezávisle na tom sezení. Tak a teď otázka pro vás, zkuste se zamyslet. Psycholog Michael Lambert, ano, myslím, že se tak jmenoval, v roce 92 udělal velmi zajímavý výzkum a to, že se snažil vlastně procentuálně rozdělit, jak které
Která z těchto kategorií se podílí, jak moc se která z těchto kategorií podílí na té žádoucí změně? Jo, která z nich je vlastně nejdůležitější, která je nejméně důležitá? A můžeme tomu dát nějaký pořadí, ale on to nějak rozdělil jako koláčový graf, jo, podle procent, která z nich je ta, co nejvíc ovlivňuje tu změnu v terapii. A zkuste si tak zafantazírovat, která teda z nich je ta první, ta nejdůležitá, ten nejvíc, ten nejsilnější faktor, který se podílí na tom úspěchu či neúspěchu terapie. Který z těch faktorů, z těchto čtyř odrážek, je ten nejméně vlivný, tak to řeknu. Každý si zkuste udělat tu pomyslnou jedničku a pomyslnou čtyřku. Nechám vám chvilku času, napiju se mezi tím. Oni, ty výzkumy se pak třeba opakovaly a došly k trochu jiným výsledkům, ale tenhle se tak zapsal jako trošku do dějin, já si ho pamatuju už z vysoké školy, už ze studia, z jednoho předmětu. A rozdělilo se to na 40, 30, 15 a 15, jo, procent. Takže 40% význam mají mimoterapeutické faktory. Trošku to někdy tomu terapeutovi může vzít vítr z plachet. Že to, co tam někdy udělá, ten největší vliv je to, co vlastně se na terapii neděje. Ale dejme tomu, že je to dost proměnlivý. Někdy ten mimoterapeutický faktor tu terapii ukončí, jo? Tak se to myslí vlastně, jo? Že třeba když se ten klient odstěhuje nebo terapeut se odstěhuje, tak je někdy prostě rázem konec terapie nebo terapeut onemocní. Jo, a je to vlastně mimoterapeutický faktor, který zásadně ovlivnil tu terapii. Jo. Takže i tohle se tam počítá. Ale 40% pro mimoterapeutické faktory, 30% pro vztah a další společné terapeutické faktory, to je to, co můžeme ovlivnit. A je dobře, že vychází, že to je to nejdůležitější z toho, co můžeme ovlivnit. A pak 15% pro konkrétní použité techniky. Jinými slovy, nezáleží tolik, za kterým jdete terapeutem, jaký přístup dělá, protože to důležitější je ten společný terapeutický faktor, jo, nebo ty faktory, které jsou společné pro všechny ty přístupy. Ale taky to nechci takhle zjednodušovat, chci jenom říct, že pokud člověk chce čekat na nějakého člověka v nějakém směru a chce na něj čekat rok, tak je možná lepší jít do jiné terapie, i když je to jiný přístup, i když je to člověk, který ho nezná. To já vždycky říkám. Spíš než čekat a nechat si prohlubovat ty problémy, tak zvolit okamžitou pomoc. A 15% i pro proměnné na straně klienta. Důležitý moment naší přednášky a ne návrat k prvnímu sezení. Proč já se k němu vracím tolik, k tomu prvnímu sezení? Bo zatím jsme se od něj nedostali moc, že? Já jako od něj trošku odejdu, ale teď jsem se znovu vrátil k prvnímu sezení. Já pro to první sezení mám takovou metaforu, jo? A to je to už se blížíme tomu kouzlu té terapie. Pro mě to první sezení je takový první tanec. Představte si první tanec, který máte někde na nějaké zábavě nebo v taneční, s někým, koho neznáte, koho jste třeba nikdy předtím neviděli. Může se vám líbit, můžete o ní nebo o něho mít zájem, ale každopádně ten první tanec je puška, protože se musíme nějak sladit. Fakt se do toho trošku teďka jako vžijte. Jaký to je mít první tanec s někým, s kým jsem nikdy netancoval? Nebo na svatbě si to představte. Jste na svatbě, nějak se to stane, že teďka tančíte tam se sestričkem nebo s tetou. A teď co se bude dít? To je nová situace, vy vůbec nevíte, jak tancovat. Tak jak začnete tancovat? Jak půjdete do toho prvního tance? S tím, co umíte. S tím, co obvykle děláte při tanci, jo? S tím, co máte dost jako prověřený, to, co je vaše. A začnete dělat takový pohyby a takový taneční kroky, jaký jsou vám fakt vlastní.
A uvidíte, jestli se to nějak jako sladí. Jo. Pak začnete v tom tanci zjišťovat, jestli jako to jde takhle nebo nejde. Ale ten první tanec v terapii je jako jiný v tom, že já nejsem tanečník, který by si tam chtěl zatancovat. Ale já jsem terapeut, který se snaží číst, jaký dělá kroky ten, co se mnou tancuje. Takže já nejsem tanečník, který by chtěl prosadit ty svoje kroky taneční, jak někde na svatbě, nějaký strýček, který prostě to tam solí. Ale já dělám. Já spíš čekám na ty kroky, které přijdou. A snažím se na ten pohyb, který přijde, natvarovat. A tak zjišťuju, jak ten člověk komunikuje se světem, jo? Protože ty první kroky, ty první taneční pohyby, které dělá, tak jsou velmi často ty pohyby a ty kroky, které se mu dějou, který buď to dělá, anebo se mu to tak děje i v tom životě venku. A jsou velmi často tím jádrem těch problémů, se kterými přichází. Jo? Takže tím, jak je to neznámá a nejistá situace, to první sezení, ten první tanec, tak ten člověk často začne dělat přesně to, co ve finále mu dělá problémy. Jo. Ale často je to jako dlouhá cesta k tomu, jo. Takže člověk třeba přijde s depresí, nebo s úzkostma, nebo s panickou atakou. Ale to, jak začne tancovat na tom prvním sezení, tak mě napovídá, pokud s ním jako začnu tak jako tancovat, takže se mu začnu přizpůsobovat, tak mě dává informaci o těch nejhlubších svých strukturách a často taky o obranných mechanismech, který pak v konečném důsledku přispívají k tomu, že se trápí a že zažívá depresi, úzkost, závislost, něco takového. A ono se to takhle snadno říká, jo? Že já vlastně jako terapeut můžu jenom čekat, jaký tanec on začne dělat, jo? Jaký kroky ten člověk přede mnou začne dělat. Ale ono to není úplně jednoduchý, protože já musím sledovat, nebo musím, jo? Chci sledovat spoustu věcí, ty věci, které jsou tam napsané. Já můžu ten tanec sledovat na tělové úrovni, na emocionální úrovni, na tom, co se mě honí hlavou, na tom, jak my se tam začneme chovat vlastně k sobě, jo? Jestli se začneme smát, nebo jestli se začne přít spíš, jo? Nebo jestli si vůbec nebudeme rozumět a furt se budeme jako nějak míjet. Jo? A můžu taky sledovat, jaký ten tanec byl vlastně z odstupu. Jo? Jakože už dotancuju s tou tetou, s tím strýčkem na té svatbě, teď si jdu sednout a na celou tu situaci se kouknu jako z odstupu. Co to bylo za tanec? Jo? Takže ono je to poměrně náročné a v tom je to kouzlo, jo? Že já musím, že tam se třeba odehraje minutová výměna. Ale já z té minutové výměny můžu, když jsem dostatečně pozorný a dostatečně vytrénovaný, můžu získat strašně moc informací. A tyhle informace já si pak vlastně jako zpřesňuju a ověřuju, protože z té jedné minuty, ta jedna minuta, kdy tam proběhne nějaká výměna mezi náma, a není to výměna slovní, to je často neverbální výměna, jo. Často tělová, jo, že já třeba udělám nějaký rychlej pohyb a ten člověk se lekne naproti mě, jo, tak to je výměna, která vůbec není o slovech. To je jenom na úrovni těla. Jo? To je takový zvláštní druh, jako to je část toho tance, který se odehrál. Ale já si z toho můžu vzít spoustu informací. Takže v tom je to kouzlo, že mně často stačí malá část toho sezení, abych si z toho něco vzal. A pak se to na dalších sezení opakuje většinou. Jo? Ten tanec se většinou opakuje. I na 20. sezení se často furt ten tanec opakuje. Na 50. sezení se furt opakuje, ale to se dostaneme k tomu, co pak se s tím dá dělat. Jo. Ale ten první tanec je zajímavý v tom, že jako je jedinečný, jo. Že já ty informace získám poprvé a pak už je jenom zpřesňuju. Aha. A přemýšlím, jestli to ještě nějak konkretizovat, protože pro mě je to velmi čitelný, co tím myslím, ale to je tím, že se v tom pohybuju. Takže, když při tom prvním tanci sleduju tělo,
Tak tím myslím, že sleduju svoje napětí v těle, jo? Sleduju, jestli jsem neposedlej, nebo jestli jsem úplně ztuhlej, nebo jestli se mě v nějaké části jako třeba se zatíná, nebo jestli se potím, nebo jestli naopak mě začala být hrozná zima. To všechno může hrát roli. A zároveň sleduju i to tělo toho druhého. Vlastně tam je tolik indicií, které mě v tom těle může ten člověk dát. Jo. Jaká část je odpojená, jo, kterou vůbec nehýbá, kterou naopak hodně hýbá. Jestli se třeba začne červenat při nějaké části toho rozhovoru, jo, to je strašně moc velká studnice informací. Informace samozřejmě plynou i té emocionální stránky, já si reflektuju své emoce a třeba pro mě může být velmi cennou zprávou, že se třeba začnu bát na tom sezení, nebo že začnu být najednou hrozně smutný, nebo že mě něco hrozně naštve. Ale stejně tak můžu zjišťovat ty emoce i z té druhé strany. Myšlenky můžu se zabývat tím, jako kam mě ty myšlenky vedou, jo? Kam mě odbíhají. Třeba mě odbíhají k tomu, že to bude teda fuška, tahle terapie. To teda, tyjo, tohle musíme zvládnout, tohle, tohle. Jenom si uvědomím, že ty myšlenky vlastně se týkají nějakých velkých nároků. A to je ten tanec. Jo? Ten člověk při prvním tanci na terapii nám přinesl hrozně moc nároků. No tak to asi bude souviset s tím, s čím přichází. Jo? Takže když já v prvních 5-10 minutách začnu, ty jo, tohle musíme, no a to jsou teda nároky, tak vlastně mě to dává velkou zprávu o tom, s čím ten člověk přišel za mnou. Jo? Jak se kontaktuje s tím světem, jak přichází do toho světa, jo? Jak s ním zachází s tím světem kolem sebe. Jak už jsem řekl, jo, může to být nějaký komplex chování, může to být to, že se prostě hrozně smějem, že on mě říká jako vtipy, jo, nebo že si z něčeho děláme srandu. To jsou taky taneční pohyby, jo, a často to mě vede k tomu, ale teď my jsme tady sakra na terapii, teď to jsou vážné věci, o kterých mluví, jak to, že my se tady tolik smějeme. A to jsou všechno ty věci, ty tvary, ty vzorce, který ten člověk začne dělat už na tom prvním sezení. A já, pokud se mně podaří to všechno zachytit, tak je to velký vklad do těch dalších sezení, protože už to jenom zpřesňuju a rozvíjím a ověřuju a rozvádím a tak. Jdeme dál. Ten čas letí. To je věc, kterou jsem si vzal z našeho výcviku Gestalt studia od našeho hlavního lektora. Strašně mě to jako pomohlo rozdělit si terapii do třech fází. Tak vám to tady předám, protože si myslím, že to je věc, která se váže k tomu kouzlu terapie. První fáze, o té se zatím stále bavíme, už notnou hodinku. To je ta první fáze toho zabydlování, navazování důvěry, toho bezpečí, toho, aby člověk si tam zažil bezpečí. Jo. To je ten první tanec. Jo. Ten člověk začne nějak tančit, já se mu začnu přizpůsobovat a na tom, jak se mu přizpůsobuju, tak vlastně čtu, o co tam jde v té terapii. Ale v téhle první fázi já ho nijak nekonfrontuju, toho člověka. Já ho neupozorňuji na to, ne vždycky, jo. Neupozorňuji ho na to, co se mě honilo, nebo co zrovna dělá. To je vlastně něco, co může spíš narušovat to bezpečí. Jo. Já vlastně ta první fáze té terapie, tak jak nad tím já přemýšlím, slouží k tomu, aby se tam cítil ten člověk bezpečně. Ale jak se může cítit bezpečně? Že bude dělat přesně to, na co je zvyklý. Ano, když bude dělat to, na co je zvyklý, tak to je to, co ho dovedlo do těch problémů. To je to, co ho dovedlo do té deprese. Ale pro tu první fázi, pro to bezpečí a pro tu důvěru a pro to zabydlení se tam, je to vlastně důležitý. Nespěchat, netlačit, cílem není změna, cílem je se zabydlet. Takže to je pro mě vlastně to kouzelné, že ten člověk
si tam odehrává znova a znova to, co ho vlastně přivádí do těch problémů. Ale já mu to nekazím. Já mu nedávám stopku, jo? Já ho hnedka nekonfrontuju s tím. Teď se podívejte, co děláte. Ne, já to přijímám. Já to všechno jako poslouchám, snažím se tomu porozumět, doptávám se, jo, to je taková fáze, pro mě taková fáze jako aha. A mě se, já si z toho beru ty informace, ale pro toho klienta je velmi důležitý, aby v té chvíli se fakt tam cítil bezpečně. Bezpečně se bude cítit, když tam nebude žádný tlak, když tam nebude žádná konfrontace, žádný konflikty, žádný jako napětí, jo? Snad je to srozumitelné, ono je to dost jako dost těžký vysvětlit, si myslím. A tady se podle mě děje, jako, nebo já to znám, protože ty chyby jsem taky dělal a možná ještě dělám, jo? Kdy přejít z první do druhé fáze, jo? Protože to není, jo, tak 5 sezení první fáze a od 6. sezení jdem do druhé fáze. To tak nefunguje. To jsou věci, které se hodně jako prolínají, jo? Ty věci, které se tam dějou. Ale někdy nadejde čas, kdy já už ten tanec nebudu tancovat podle něho, ale kdy tam přinesu něco svýho. Jo, kdy udělám nějaký pohyb, který většinou je nějaký konfrontační nebo něčím jiný, nebo jako sdělím třeba na něco nějaký názor. A to je vlastně moment pro nějaké jako uvědomění a proto, že člověk jako se zastaví. A vznikne prostor pro toto udělat třeba jinak. A proto udělat jinak, nebo to udělat jinak, se nejdřív děje přímo na tom sezení. Takže ta konfrontace není, podívejte se, ale vy vždycky, když se dostaneme k nějakému problému, jo, fakt tam, kde je to těžký, tak vy od toho hodně rychle utečete, nebo se tomu začnete smát, nebo to nějak zlehčíte. A to je možná něco, co vám jako ve finále může dělat problémy, protože na vás tam čekají emoce, ale oni se nedostanou k tomu prožití. Jo? Vy se vlastně k těm emocím nedostanete, protože u nich utečete nebo je zlehčíte. A já tomu člověku neřeknu, jako, no tak to začněte dělat jinak v tom životě. Já se budu snažit ty podmínky nastavit tak, aby jsme to nejdřív zkusili my dva udělat jinak. Aby jsme my dva zkusili udržet vážnost, i když ten druhý má tendenci to zlehčovat a utíct od toho. To jsou ty alternativy, to jsou ty experimenty, to je ta frustrace, že já už tam jako tancuju jinak. Já tam přinesu, víte co? Dneska budeme tancovat podle mě. Pojďme zkusit tento experiment. Ale ten člověk, ten experiment, nebo to hledání alternativ, nebo tu konfrontaci zvládne až ve chvíli, kdy se tam cítí fakt dobře, je zabydlený, cítí se hodně v bezpečí, má důvěru, tak vlastně až když je tam tady tohle zázemí, tohle podhoubí, tak je možný se pustit do něčeho takového, do té druhé fáze. A to, co se mně děje, myslím, že ne mně, i kolegům, že jako moc rychle skočíme do té druhé fáze. Jo? Moc rychle skočíme do toho, že začneme konfrontovat, začneme potom člověku chtít nějaký nový chování, ale ono je ještě brzy. A mě to hrozně mrzí, protože si uvědomuji, že někdy i tady tohle moje uspěchání té druhé fáze zapříčinilo, že ta terapie nedopadla dobře nebo že skončila. Tak to je něco, co asi si člověk musí v té roli terapeuta zažít, že fakt není dobrý spěchat. Takže klient si vlastně najednou začne zakoušet něco nového, ale ne formou tlaku, ale formou nabídek, formou zvídavosti, experimentování a stále je to v tom bezpečném vztahu. A když se stane, že se na to necítí, na to něco nového si zkusit, tak nevadí. Tak ještě budeme posilovat tu důvěru, to zabydlování, to bezpečí a ono to přijde. Aha. Tak.
Já tady v téhle fázi jsem si říkal, že by bylo fajn dát nějaký jako konkrétní příklady toho, jak vypadá ten předěl mezi tou první a druhou fází. Kouknu se, co je dál. Jo, to už pak bude ještě tahle část. Tak já ještě, když si můžete číst tady ten rozdíl mezi první a druhou fází, tak já dám nějaký příklady. Například to, co ten člověk dělá, a přispívá to k těm jeho problémům, je, že hodně s lidma jako splývá, hodně se vždycky ponoří do toho, co chce ten druhej, ztrácí kontakt se svýma potřebama, se svýma emocema a hodně vlastně žije ten život podle druhého člověka. Jo? Já to tady budu nazývat jako splývání. A do toho splývání patří jako spousta věcí. Ale to, co tam vlastně chybí, je nějaká hranice mezi mnou a tebou. Jo? Ty chceš toto, to je tvoje potřeba, ty si dělej, co chceš, ty si cíť, co chceš a třeba běž ven, pokud na to máš chuť, ale já jsem jiná osoba a já to budu dělat podle sebe. A tady, to, tady ta diferenciace, jo? Tady to oddělení mě od toho druhého je důležitá věc, která se děje v životě a důležitý předpoklad spokojeného života, si myslím. A když se stane, že tam ty hranice chybí, nebo je člověk často jako někam se vytratí, a možná někteří, kteří se na to teď díváte, tak to znáte, že vlastně se ztratíte v tom druhém, že se ztratíte v tom vztahu, že žijete vztah, žijete v tom vztahu, ale vlastně nežijete za sebe. A jakýkoliv vymezení se je pro vás velmi úzkostný, protože to nesnesete. Jo? Není to součástí pro vás té zkušenosti vztahové, jakou máte. Neznáte vztahy, ve kterých by bylo bezpečné se vymezit a jít si vlastně svou cestou, ale furt být ve vztahu. Jo? To je velký téma, který já bych do toho už zabíhal. Ale dejme tomu, že člověk přijde v téhle fázi, kdy mu dělá problém to, že ve vztazích jako tam nějak mu haprují ty z hranice a že plní potřeby druhých. Místo toho, aby se zaměřil na své potřeby. A já to na tom jeho tanci vlastně začnu cítit. Jo? Já to většinou začnu cítit velmi jednoduše, protože on to začne dělat i se mnou, ten člověk. Jo? On to tam začne takhle tancovat. Jo? Jako ve smyslu, třeba se zeptám, tak čím chcete začít? Čím chcete začít vy? Já to nechám na vás, něčím začněte. A já najednou si říkám, kde je ten člověk? Teď on má nějaké potřeby. Teď on sem přišel s nějakým trápením, proč bych měl začínat já? Ale to je to, že já vlastně tancuju s ním, ale jenom si to uvědomuju. A tohle se tam nejspíš zopakuje mnohokrát, kdy vlastně tam nějaký nutkání, hlavně být zajedno. Jo? Nějak se moc nelišit, vyhovět spíš tomu druhému, nechat toho druhého rozhodnout. No a pak přichází ta druhá fáze, kdy já tomu člověku už nedovolím, aby se takto vzdal svých potřeb. Jo? Často ten člověk ani není úplně v kontaktu se svýma potřebama, neví, co by vlastně chtěl. A tady začne ta druhá fáze, jo? Kdy já už jako netancuju s ním ten jeho tanec, ale začnu tancovat svůj tanec, který třeba zní, ale mě opravdu zajímá, jak se cítíte vy. A mě opravdu zajímá, jak to chcete vy. A já se nepohnu z místa, dokud se na to nepodíváme. Jak to vlastně potřebujete vy? Takže to je příklad. Jo? A možná to zní jako nějaká maličkost, jo, že se tohle tam děje, ale ten důsledek pro vztahy a pro život toho člověka je obrovský. Jo? Když začne vlastně se cítit jako bezpečný a v pořádku a dovoluje si se vymezovat a říct si o své potřeby i, tím, i v tom případě, že s tím ten druhý nesouhlasí. To je obrovská věc. A pak najednou přijde po pár sezeních a řekne mě, no víte, já už nemám tu úzkosti, jo? A já vím. Nebo já jsem to tušil, že to tam povede. Tak další takový příklad, já tady mám víc, ale další takový příklad rozdíl mezi první a druhou fází je,
že ten člověk může přijít s tím, že opravdu má velmi temný, velmi negativní vztah k sobě. A nejspíš, když takhle přijde a pustí tam tu, na tom sezení, pustí, nebo někomu pustí tu nenávist, kterou k sobě drží. Ty negace, jako já jsem k ničemu a já tady nemám co dělat na tomhle světě a nikdo mě nemá rád. Tak většinou je ten člověk zvyklý, že dostane jako tu reakci, jako ale co to plácáš, prosím tě, ty jsi super člověk. A ty to je hloupost, taky hlouposti už mě neříkej. Ale vlastně v té první fázi jde o to, že já jako, je mě z toho smutno, já to klidně řeknu, mě je smutno z toho, když vás slyším takhle mluvit. Ale ta důvěra a to bezpečí vzniká s tím, že já to tomu člověku nevyvracím. Jako, jo? Já mu neříkám, že to byl post, protože on to fakt žije. Takže ta první fáze je třeba v tomhle o tom, jako, jo, já to beru, že to tak cítíte. Jo? A proto už tady je to kouzlo terapie v tom zážitku, jako, že ten člověk se třeba někdy jako zastaví a vy mě nebudete za to kritizovat, že mám takový vztah k sobě. Ne, vždyť. Já vám to věřím, že to takhle máte. A a třeba ten přechod pak do té druhé fáze je, teď možná bych jako hodně cucel z prstu, jo, ale může být v tom, že jako víc možná tak jako precizněji se zastavíme u toho, kde se to bere, jak to na mě působí, když je takhle nenávistný ten člověk v sobě, jaký to má důsledky, jestli tam má taky někde tu stránku, která se má ráda, jo, ale tak to je, možná u toho zůstanu. To už je trošku takový experiment, jo, najít v tom světě toho člověka i stránku toho, co má na sobě ten člověk rád. Ale tohle se nemůže dít na tom prvním sezení, jo, podle mě. Protože to už je jako experiment, jo, to už je i trošku konfrontace, jo, to už je trošku jako pohyb jinam. Jak tam píšu, klient si zakouší něco novýho, ale to nepatří úplně do té první fáze, tak jak já to vidím. To je můj pohled na věc. Tak. Další příklad toho, jaký je rozdíl mezi první a druhou fází, je, že třeba člověk je tak úzkostně strukturující, jo? Potřebuje mít nad vším kontrolu a bez pochyby to začne dělat i na tom prvním sezení, jo? Že se mě začne ptát, a jak to dneska bude vypadat a co budeme dělat jako první a kdy budeme končit a kdy se dostane na toto téma, jo? A jo, že vlastně tam potřebuje mít na tom sezení tu strukturu. Možná sám už přijde se strukturou, sedne si a začne říkat, no já bych prvních 10 minut chtěl mluvit o tomto a dalších 10 minut o tomto. A já s ním ten tanec tancuju a říkám, tak jo, máte to dobře připravený, tak jo. A zároveň tuším, že to lpění na té struktuře, na té kontrole, na to mít všechno přichystané, tak může vést k velkým jako úzkostem v tom životě a k velkým potížím. A tak někde tam po nějaké době v té druhé fázi mu třeba nabídnu, aby jsme udělali experiment a aby příště si nic nechystal. A zažijeme sezení, který se stane z minuty na minutu úplně spontánně. Jo? Možná to bude velký sousto pro toho člověka, ale to je jenom příklad, jak vlastně rozlišit tu první a druhou fázi. Jaký máme čas. To slovo gestalt je z němčiny a znamená tvar. To je úplně v tom původním jako významu, ale neznamená jenom tvar. Znamená taky něco jako celek, něco jako přizpůsobení se, ale zkusím vám to popsat. Člověk zažívá v životě už od narození různé situace. Ve chvíli, kdy poprvé se dostane do kontaktu se světem, tak ten svět je nějaký. Jo? Ten svět je už nějak jako funguje a něco po něm chce, anebo naopak na něco není místo a na něco prostor je. A to dítě už od úplně prvopočátku se začne na tu realitu, protože jiná realita je v chudých slamech v Africe a jiná realita je v
bohatých domech v Evropě, jiná realita je v křesťanské rodině, jiná realita je v muslimské rodině. A to dítě už od začátku se začne vlastně tvarovat na tu realitu. Jo? Začne jako vnímat, co je důležitý, co není důležitý, co musí udělat, aby získalo pozornost, co musí udělat, aby si řeklo o jídlo. Samozřejmě to nedělá vědomě v tom věku pár měsíců. Ale i to všechno se ukládá do toho organismu. Jo? Pak už jsou ty tvary, kterýma se tvaruje na ten svět, tak jsou mnohem, mnohem vědomější. Jo? Uvědomí si, že aby se dostal na vysokou školu, tak fakt musí začít makat a musí se začít připravovat. Jo? Tak to je takový velký tvar jako ve smyslu, OK, já chci dělat tohle, ale musím dělat, k tomu vede cesta přes vysokou školu, tak já se na tuhle realitu musím nějak natvarovat. No tak to se asi musím připravit. Ale jak se mám připravit? Tak si zjišťuju ty informace a vlastně se natvaruju na ty přijímačky. Jo? Ale tohle je zrovna takový možná jako ne zas tak klíčový příklad, protože ty tvary, kterými my se, ty gestalty, kterými my se tvarujeme na tu realitu, tak jsou většinou nevědomí, ty, které nám pak můžou dělat problémy. A jsou hrozně hluboko uložený, protože se formovaly už v dětství. A já to trošku zkusím přiblížit. Dejme tomu, že v dětství, klidně ve věku těch holčiček, které jsou tam vyfocený, tak to dítě zažije nějakou velmi náročnou situaci. Například situaci, kdy se jeho rodiče hrozně moc hádají, možná se i navzájem ubližují fyzicky, nemusíme jít do takových detailů, ale je to obrovská hádka. Pouští na sebe obrovskou agresi, dokonce to vypadá na rozvod. To tříletý, čtyřletý, pětiletý dítě neví, co s tím. To je obrovský ohrožení toho jeho bezpečí. Zaprvé vidí dva lidi, který miluje, že se hádají, že si ubližujou. Za druhé slyší něco o tom, že se můžou rozvést, co ho pak čeká. To je situace, která je pro to dítě jako nesnesitelná. Jo? Být svědkem takové situace. Ale musí se na to nějak natvarovat. Jo? Nemůže se jako nemůže přestat žít. I v téhle nesmírně náročné situaci, kdy sleduje takový vyhrocený konflikt, se musí nějak přizpůsobit. A použije nějaký vzorec. Jo? Kdo chce, tak si vezměte to slovo vzorec. Já používám spíš to slovo tvar. Použije nějaký vzorec. A ten vzorec třeba může být, že si je tam, jak třeba ty slečny malinky, ty holčičky, že si sedne do kouta a vypne prožívání. No, oni si něco křičí, ale když já se zamču do svého světa, nebudu je poslouchat, budu si hledět svýho, takhle prostě dám si klapky, vypnu svoje prožívání, tak jsem v pohodě. A teď si představte, že se takhle hádají ty rodiče každý večer třeba, nebo hodně často. Jak hluboko se tenhle tvar uloží, že jakmile jde do tuhýho, jakmile se lidi začnou hádat, jakmile je ohrožený moje bezpečí vztahový, tak já se vypnu. V té chvíli toho tříletého, čtyřletého dítěte to bylo to nejlepší možné přizpůsobení, který to dítě mohlo udělat. Proboha, vždyť co jiného on nemá ty kompetence na to, si dupnout a říct, běžte se hádat jinam. To žádný dítě takového věku neudělá. Žádný dítě ani nezavolá třeba babičce a řekne, prosím tě, mě to tady nevyhovuje v téhle domácnosti. Zverbuj příbuzný, zverbuj odbornou pomoc, s těmahle mýma rodičema se musí něco udělat. Já tady nechci být. Bohužel tříletý, čtyřletý dítě taky neměl. Takže vypnutí se, uzavření se do svého světa, to dává smysl. To je to, co může udělat to dítě. Ale problém je, že tady ty vzorce, tady tyhle tvary se, zvlášť pokud je to vyhrocená situace, zvlášť pokud to dobře zafungovalo, zvlášť pokud se ta situace často opakuje, tak se fixujou a vzniká z toho takový fixovaný tvar. Odborně řečeno fixovaný gestalt.
A i když pak o několik let později jsou další situace, jiný situace, nový situace, tak ten spouštěč je tam tak silný, že nebo ten tvar, většinou jde o nějaké emoce, jo, že ten spouštěč jsou nějaké emoce, ty okamžitě vyvolají ten tvar, to řešení, ten vzorec, který už byl dřív použitý. Takže i když je pak to dítě, ta holčička nebo ten kluk malý, už jsou dospělí, můžou si říct o pomoc, můžou se vymezit, můžou říct, já nechci být tady v téhle místnosti, když vy se hádáte. Může přispět vlastně za sebe do té hádky. A to je jenom takový jako malej úsek toho, jak to může vypadat. Tak přesto většinou dochází k použití toho zafixovaného tvaru, který ale v té nové situaci už je nefunkční. Pokud je to běžný partnerský vztah, kde dochází ke konfliktům a je dobře, že dochází ke konfliktům, protože je potřeba si vyjasňovat věci, je potřeba se vymezovat, je potřeba říct, že tohle mě naštvalo a tohle už si nepřeju, aby sdělal. Tak je možný, že tady tohle dítě, ať už je to kluk nebo holka, jakmile se zvýší hlas, jakmile to vypadá, že dojde ke konfliktní situaci, vypíná. Takhle necítím nic, nevím, co chci, nevím, co potřebuji, protože abych zjistil, co chci a potřebuji, tak bych musel zase cítit svoje tělo, svoje emoce, svoji osobnost. Musel bych se toho vlastně nějak jako tomu přiblížit, nějak to kontaktovat, abych mohl vlastně jít do té konfrontace. Tak musím jít za sebe. Ale fixovaný tvar je, já se úplně odpojím, zamču se. A to je pak problém v partnerských vztazích. To je jeden z příkladů, jak může vlastně fixovaný tvar vypadat. Jak pak ale, já už jsem to naznačil, jak se pak vlastně pracuje v té druhé fázi s takovou situací. V první fázi začínám pozorovat a vnímat, co to je za ten tvar, který ten člověk dělá opakovaně. Já sám si nejdřív musím uvědomit a pojmenovat ten tvar, ten vzorec a pak postupně na přelomu první, druhé fáze dochází k tomu, že to sdělím tomu člověku. A někdy to ani nezdělím. A rovnou nabídnu nějaký experiment. Zkusím to udělat jinak. V tomhle případě, že bychom po malých kručcích se dostali do nějaké třeba konfliktní situace, klient versus terapeut, a po malých kručcích bychom zkoušeli, co by mohlo pomoct, aby ten člověk se nevypnul. Ten experiment většinou něco přinese. Většinou přinese už docela jako nový zážitek. Ten nový zážitek je to kouzlo té terapie. Že třeba, aha, já už nejsem to čtyřletý dítě, který nesnese hádku. Já se můžu vymezit, já můžu říct, že chci něco jiného, že potřebuji něco jiného. To je ten zážitek, to je ten kouzelný zážitek, který ten experiment většinou nabídne nebo přinese, ale zároveň už z toho se dá odpíchnout a dají se hledat i další alternativy. Tak pojďme zkusit, vžiju se do toho, pojďme zkusit, jak by se to dalo udělat ještě jinak. Vy jste zvyklí na tohle řešení. Dřív vám fungovalo a to je super, ale teď už ne vždycky funguje. Pojďme si jako trošku hravě, zvědavě podívat na to, jaký jsou ještě alternativy? Nechte si ten váš vzorec, možná se vám ještě bude hodit. Ale možná jsou situace, kdy se vám nebude už hodit. Když dojde k osvojení a rozšíření toho repertoáru, tak furt ještě jako se děje jako zapojit to do toho schématu, jo? Zapojit to do té osobnosti. Podporuju toho člověka v tom, aby to tam fakt mělo svoje místo. Možná si to několikrát zopakujem na tom sezení. Jo. Několikrát si zopakujem to, aby si zkusil tu věc udělat jinak, ten svůj tanec, aby vlastně začal tancovat jinak. A to už je ta závěrečná fáze, protože tady v této fázi, když my jsme na sezení, tak přichází většinou takový, jako taková chuť, taková výzva, taková touha to zkusit i venku.
nejen tady v bezpečí na sezení, a někdy do toho jde člověk hnedka, jo? Že ani ještě to na tom sezení nestihneme úplně integrovat, úplně zařadit do toho schématu, a na dalším sezení už ten člověk přijde. Představte si, mně už se to podařilo, mně se podařilo to, o čem jsme tady mluvili. Tak to je super, a většinou pak se dostaneme k nějakému dalšímu vzorci. Už se blížíme k závěru. Už je to i fáze, já nějak ještě určitě chci věnovat pár minut zodpovězení nějakého dotazu, možná si jenom vyberu nějaký dotaz, takže kdybyste měli nějaký dotaz, určitě už můžete psát tady do chatu. Tady ještě od dalšího velikána gestalt terapie od Zinkra je vlastně taková citace, která mě taky velmi pomáhá při mé práci. A to, že člověk jde do té terapie s určitou jedinečnou integritou, jo, s tou svojí osobností, která se tvořila opravdu mnoho let a která mu dřív většinou dobře sloužila v tom, se přizpůsobovat tomu světu, těm vztahům, ale teď už jako ne vždycky funguje. Jo. Takže tam vzniká, jako to je další kouzelný moment pro mě, kdy vzniká ten moment, kdy ten člověk se sám rozhodne, že se vzdá té pohodlné integrity, která mu ale zároveň přestává fungovat, a vykročí do něčeho nového a neznámého, což je velmi jako úzkostný, takhle vykročit do nějakého nového vzorce. Jo. Ale tam je to velké napětí, kdy se cítím dobře a bezpečně v tom starém, ale už to nefunguje a já mám potřebu se měnit. A ten terapeut v tomhle velmi jako citlivým, jako magickým až způsobem hledá ty možnosti, jak podpořit tu potřebu se měnit. Jo. Jak uspůsobit ty podmínky tak, aby ten člověk měl sám chuť vykročit a říct si, víte co, tak já to zkusím jinak. A pojďme to vyzkoušet rovnou na tom sezení. Takže a potom je taky ta první a druhá fáze, jo? Že nejdřív člověk hrozně bojuje za tu svoji osobní integritu, za to, co už mu ale vlastně nefunguje. A já na to nemůžu, já to nerozbiju, jo? Když on se toho drží. A pak ale jakmile se začne otvírat těm možnostem, tak mu pomáhá nějakým způsobem. A my to často jako nazýváme vlastně nějakým jako tvůrčím procesem, kreativním procesem, protože ono je to velmi jako hravý a kreativní. Nacházet si nový způsoby adaptace, nový způsoby, jak tady v tom našem světě být. Jak se nezamykat, nezavírat, jak si všechno nestrukturovat, jak se všema nesplývat a nesplňovat jejich potřeby, ale najít si nový způsob, to je velká tvořivost a kreativita a tohle je vlastně něco, co se na pomezí té první a druhé fáze snažíme rozproudit na tom sezení. V určitém procesu pomáháme člověku být tím, kdo experimentuje, učí se, aktivně se mění, sám se chce měnit. A zatímco zároveň furt tam jako držíme to bezpečí. Tak rychle dál, to už jsem v podstatě říkal, jenom jinými slovy, abychom to měli celý. Tak je tam i třetí fáze, která se zase prolíná s tou druhou, protože ta druhá fáze je o tom si to vyzkoušet na tom sezení. Vykročit jinam, zkusit si nějaký ten nový tvar, ten nový vzorec. A ta třetí fáze je vlastně o tom, že ten člověk už to dělá venku. A jenom se, nebo upevňuje se to, potvrzuje se to, hledají se ty místa, které tam ještě jako chybí k doplnění, k podpoření. Ale už je to, už ta terapie vypadá jinak. Jo? A většinou to velmi dobře pozná jak klient, tak terapeut. Poznají to v tom, že už je to někdy jako o tom taky si užít ten úspěch. Jo? Taky o nějakém uvolnění, o té úlevy. Jako, ono to fakt jde. No. Já se cítím jinak. Já jsem poprvé jela autobusem a neměla jsem strach. To je to chlubení se, ale který je úplně skvělý. To jsou ty oslavy na těch terapiích po nějaké už jako době, který si hrozně moc užívám, protože o to tam šlo. Jo. Něco si zkusit na terapii a pak to vyzkoušet i venku.
Tam už se jenom sklízí ovoce. I když ne vždycky, jo, tam se zase, ono se to prolíná třeba z první fázi u jiného vzorce, jo, že často se odehraje nějaký oblouk terapie, jo, něco se zapracuje a v nějakém tématu jsme ve třetí fázi a už bychom se skoro mohli loučit a najednou se tam objeví úplně něco, co se předtím ještě neobjevilo a jsme v první fázi. Musíme v tomhle tématu, často je to u traumat, u nějakých velkých jako ublížení a zneužití třeba, tak vlastně to se objeví až po nějakém čase, ale znova jsme v první fázi. Zabydlujeme se a nacházíme bezpečí a důvěru v novém tématu. Tak. A? Snad je pro vás tahle věta o mnoho víc srozumitelná. Já vám děkuji za pozornost. Tohle jsou ty publikace, které mám moc rád a ze kterých jsem čerpal. A já se tady kouknu teďka na nějaké otázky, které tady mám. Vezmu to po pořadě, už tomu nechci věnovat moc času, už to bylo dlouhý, já jsem vlastně tím, že jsem to tvořil tak na míru tady téhle přednášce, tak jsem vlastně neměl úplně odhadu o tom času, jak se moc rozkecám, protože já se často rozkecám u terapii. Takže, ale nějaký čas tím otázkám chci věnovat. Jakou máte vy metodu, kterou používáte ve vaší psychohygieně, která vám zabírá? Já jsem o tom mluvil v jednom svém videu, ale takže asi nepojmenuju všechno. Ale co mně hodně funguje, je, že já v té terapii jsem hodně jako v kontaktu s člověkem. Jo. Fakt jako jo, není to jen takový povídání, jak když si člověk sedne na kafe s někým, fakt jsem tam ponořený do toho rozhovoru. A jsem takhle ponořený do rozhovoru 7 hodin po sobě. Takže to, co je pro mě velká část psychohygieny, je nebejt s lidma. Bejt sám někde, nemluvit, na nikoho se nenacitovat, nesnažit se rozklíčovat, co to se mnou vlastně dělá ten člověk. Úplně se odpojit, takže vyrazit na kolo, jet lesem, snad ani nikoho nepotkat, nikomu se nepodívat do očí, tak to je vlastně pro mě jako ta psychohygiena, která vyvažuje to velké angažování se v těch lidech. Ale jinak je to i sport, jinak je to i udělání si srandy z té vší vážnosti, kterou máme, a to mám zase jako často s kolegama svýma, který mám úžasný v tom výcviku, tak si aj dokážeme udělat srandu z toho. Tak jsou vaši pacienti limitovaní věkem? Nejsou. Mám na mysli 17-letou dívku. Tam už to vůbec není problém, mě napadl ten limit věku spíš jako ještě níž, jo? Tam třeba kolem 5 let to většinou. Tak slyším, ale já takhle s takhle malýma dětmi nepracuju, ale tam, že je nějaký limit, ale většinou je to stejně o rodinné terapii, protože co takhle malý dítě není nějak jako nemocný, většinou je nemocný ten systém nebo ta rodina, jo, ale to bych zabíhal. Bylo by reálné sezení s vámi, v současné době ne, protože mám naplněnou kapacitu. Pojďme rychle dál. Proč jsem si vybral právě gestalt terapii? Nebylo to něco takového, jako když je člověk třeba v cukrárně, má tam 10 zmrzlin a já jako si tak, a co tahle, jaká mě bude chutnat nejvíc, tak to nebylo. Už na vysoké škole jsem měl jeden předmět se svým současným hlavním lektorem v tom výcviku, kterou on pojel jako ochutnávku gestaltu. Byla to moje první ochutnávka z nějakého terapeutického směru a byla to láska na první pohled. Tak, máte vlastního terapeuta? Ano, součástí výcviku je, že každý si musí projít svou vlastní terapii, takže dlouho jsem měl svého vlastního terapeuta.
Teď v současnosti nemám, mám ale supervizora, ta terapie víc je zaměřena na tu osobní část mojí, supervize je víc na tu odbornou, takže teď mám jenom supervizora. Ale je dost možný, že se zase stane něco, co mě přiměje k tomu zase se do terapie vrátit a pokračovat v těch desítkách hodin, které už mám za sebou. Tak, podobná další otázka, jestli jsem měl v životě období, kdy jsem chtěl vyhledat odbornou pomoc. Ano, i kdyby to bylo ještě před výcvikem, takže kvůli výcviku jsem musel do terapie, ale já jsem ji vyhledal vlastně už dřív. Nemáte problém s tím, že vidíte jako profesionál pod pokličku tomu terapeutovi? Vůbec ne. Většinou já s tím, co přicházím, tak na to nemám náhled. Jo? Že já přicházím s něčím, něčemu na sobě rozumím a vím, ale když jdu do terapie, tak často přicházím s něčím, v čem jsem ztracený. A tím pádem jsem jako nemám, potřebuju tu pomoc. Jo? Takže tam já nevidím pod pokličku, protože do té situace nějak vlastně nevidím dobře. Jo. Pak jak začnu vidět, tak pak třeba řeknu, pak jak se posunu v tom, jak si, jo, aha, on se mnou dělal tohle, vždyť to já dělám taky. No jo, mě nenapadlo, že jde o tohle, jo a tak. Tak, musel jste někdy někomu říct, že se omlouváte, že není ve vašich silách mu pomoci? Abych se musel zamyslet. Myslím si, že určitě taková nějaká situace byla, akorát mě asi teď z hlavy jako nenapadá, kdy a za jakých okolností. Dobrá otázka, trošku si to nechám projít hlavou. Mám pocit, že trpím psychickou poruchou. Podle popisu příznaků, oni mají diagnostiku, podle lidí, kteří se cítí stejně jako já, oni mají diagnostikovanou tu poruchu, jakým způsobem mohu zjistit, jestli něčím trpím, abych to mohla uchopit. No, běžte do terapie. A přemýšlím, jestli stačí takováhle jako odpověď, ještě bych to jako chtěl vlastně něčím doplnit, protože to není jednoduchý do terapie, jak jsme si ukázali na začátku. Ale pro mě je to cesta jít do terapie. Tak, super. Vypadá to, že to všechno oproti té hodině a půl přetahuju. Ale už to nevrátím, možná bych něco z toho mohl zrychlit. Nicméně, já vám děkuji za tu pozornost, nebo děkuji těm, kteří došli se mnou až do tohoto momentu. A věřím, že vám to bylo k něčemu dobrý. Zdravím i ty, co si to pustili třeba ze záznamu. Možná je to vlastně lepší, protože si člověk může nějaký části znova přehrát. Takže zdravím i ty, co se na to teprve budou dívat. Děkuju za pozornost. Možná se ještě při nějaké příležitosti setkám.